Ukrajina. Evropský stát vzdálený od České republiky pouhých 900 kilometrů. Právě zde se nachází zeměpisné centrum Evropy. Ale co o této nedaleké zemi vlastně víme? Pojďme se podívat na sedm zajímavých faktů o Ukrajině. Administrativa. Ukrajina je s rozlohou přes 603 tisíc kilometrů čtverečních největším evropským státem. Hraničí s řadou zemí, jako je Rusko, Moldavsko, Rumunsko, Maďarsko, Slovensko, Polsko a Bělorusko. Jižní hranice je tvořena Černým a Azovským mořem a mezi nimi se nachází poloostrov Krym, který je od roku 2014 anektován Ruskou federací. Hlavní město Kijev leží na Dněpru, největší ukrajinské řece. Nejvyšším bodem Ukrajiny je hora Hoverla, měřící je 2061 metrů. Počet obyvatel na Ukrajině sahá přes 44 milionů. Státními symboly jsou hymna, státní znak, trizub a vlajka symbolizující modré nebe nad úrodným pšeničným polem. Na Ukrajině se platí ukrajinskou hřivnou. Dějiny Území dnešní Ukrajiny bylo kolébkou kultury kuketeny, skytů a sarmatských kmenů. Největšího rozkvětu dosáhla v období kijevské Rusy v 9. až 11. století, kdy byl Kijev centrem vzdělání a obchodování. V roce 988 kijevský kníže Vladimír Veliký zavádí křesťanství jako státní náboženství na celé kijevské Rusy. Anna Jaroslavna neboli Anna Kijevská, dcera Vladimírova syna Jaroslava Moudrého, se stává ženou francouzského krále Jindřicha I. Přináší do Francie gramotnost a učí francouze číst. Dává králi tři syny, čímž je následně prarodičkou několika evropských dynastií. Další Vladimírova vnučka Svatova Polská byla manželkou Vratislava II. a od roku 1085 první českou královnou. Po rozpadu Kijevské Rusy na západním území bylo vytvořeno Halicko-Volinské knížectví, nejsilnější východoslovanský stát 13. a 14. století pod vedením krále Danila, který byl korunován římským papežem. Na jeho území stojí dnešní moderní země Bělorusko, Polsko či Litva. Dalšího velkého rozkvětu dosáhla Ukrajina v dobách kozáků. Vidíme zde vzor demokratického státu, kde vůdce neboli hetman je volen cestou svobodného hlasování. Bohdan Chmelnický vede kozáky v mnohaletých osvobozeneckých bojích proti řeči pospolité dnešní Polsko. Jiný velký hetman, Pilip Orlik, sepisuje první ústavu, která je pravzorem všech dnešních ústav. Pilip Orlik měl mimochodem české kořeny. Jeho vzdálení předci emigrovali z Čech za husitských válek. Od roku 1920 byla Ukrajina okupována bolševickým Ruskem. Ve 30. letech 20. století kolem 7 milionů Ukrajinců východní a střední Ukrajiny zemřelo umělým hladomorem. Na místa zemřelých ukrajinských rodin bylo uměle přivezeno 100 000 ruských rodin ze Sibiře a odlehlých oblastí Ruska. Po druhé světové válce se sovětská okupace zaměřila na zničení ukrajinské identity, zejména jazyka a kultury. Důsledky těchto historických reálí vidíme i dnes. Východní a centrální Ukrajina je zcela rusifikována a velká část obyvatelstva mluví rusky a zaujímá proruské postoje. Svědomití Ukrajinci to ale nevzdávají a pokračují ve vybudování opravdu ukrajinské Ukrajiny, která získala očekávanou nezávislost v roce 1991 po rozpadu Sovětského svazu. Svoji snahu navždy se odpojit od nasazované sovětské minulosti a přidat se k Evropě vyjádřili Ukrajinci i v roce 2013 na kijevském Majdanu. Tehdejší skorumpovaná vláda, kterou kontroloval ruský Kreml, ale nařídila střelbu po protestujících. Následovaly milionové protesty, okupace Krymu Ruskou federací a lokální válka na východě Ukrajiny, která trvá už pátý rok. Tradice. K ukrajinským Vánocům patří koledy, písně na oslavu narození Ježíše, maskovaná divadelní představení, vertepy a štědrovečerní stůl z 12 jídly, symbolizující 12 měsíců a Ježíšových apoštolů. Velikonoce se slaví svěcením tradičních košíků, poleváním vodou a barvením kraslic, pisanek. Oba svátky se slaví podle juliánského kalendáře, tedy o něco později než v západní Evropě. Nejstarším je ale svátek Ivana Kupala, který vychází z pohanské tradice oslavy letního slunovratu a zajištění bohaté úrody. Hopak, ukrajinský lidový tanec, je unikátní podívanou. Jeho techniku využívá ve svých zápasech i ukrajinský boxer a světový šampion Oleksandr Usyk. Dalším skvostem je vyšivanka, ukrajinská vyšívaná košile, která se nosí samostatně nebo jako součást lidového kroje. V posledních letech se stala velkým trendem i na předních světových módních přehlídkách. Velmi oblíbenou je i tradiční ukrajinská kuchyně. Mezi typické pokrmy patří boršč, deruny se smetanou saloči plněné taštičky, vareniky. Ukrajinci jsou hrdí i na svůj folklor, který proniká i do současné ukrajinské hudební scény. Očividně baví také Evropu, protože ukrajinští interpreti jsou často mezi prvními v evropských hitparádách nebo v hudební soutěži Eurovize. Známé osobnosti. Sochu ukrajinského básníka a spisovatele, otce ukrajinského národa Tarase Ševčenka najdeme dnes nejen v téměř každém ukrajinském městě, ale i na Pražském Smíchově. Svou oslavnou báseň Kacíř věnoval mistru Janu Husovi a v Praze byla vytištěna i necenzurovaná verze jeho básnické sbírky a nejznámější ukrajinská kniha Kobzar. Národními básníky jsou Ivan Franko a Lesia Ukrajinka. A králem ukrajinské literatury je také světově proslulý satirik Mikola Gogol. Na světových scénách vystupovala významná ukrajinská operní pěvkyně Solomia Krušelnická. Ukrajinu ve světě proslavili také její nejlepší sportovci, například Sergej Bubka, atlet, který téměř 20 let držel světový rekord ve skoku o tyči, zlatá medailistka plavkyně Jana Kločková, futbalista Andrej Ševčenko nebo bratři Kličkové, světový šampioni v boxu. Úspěchu dosáhly také ukrajinské fotbalové kluby, zejména Dynamo Kiev a Šachtar Doněck. Z modelingu odstartovala k hollywoodské slávě bondová dívka Olga Kurilenko a ukrajinské kořeny mají také hollywoodské krásky Mila Jovovič nebo Mila Kunis. Vynálezy Svět umění dosud odhaduje tajemství Černého čtverce, ukrajinského rodáka Kazimira Maleviče. Užívá si malby umělce Olega Šupliaka a zpívá vánoční koledu Mikoli Leontoviče, Ščedrik, neboli Carol of the Bells. První ve světě vyrobený vrtulník dal dohromady ukrajinský letecký vynálezce Igor Sikorsky. A Ukrajinec Sergej Koroljov vynalezl první raketový motor a první umělou družici země. Ve 20. století dala Ukrajina světu mnoho vynálezů, které se nyní hodně využívají. Poštovní směrovací číslo, bezkrevní krevní test, rentgen Ivana Puluje nebo patonovu metodu svařování měkkých tkání. Ukrajinsko-české vztahy Přítomnost Ukrajinců v Čechách a na Moravě měla zprvu spíš válečný charakter. Ve 13. století zdejší šlechtici se rozhodli najmout si jako levnou bojovou sílu kozáky. Ukrajinští vojáci bojovali později i v bitvě na Bílé hoře. Blízkosti bratrských slovanských národů přispívaly i mezinárodní sňatky. Tak například druhou manželkou přemysla Otakara II. a českou královnou byla Kunhuta, dcera halického knížete Rostislava. Čeští obchodníci byli častými hosty v ukrajinských městech. V 19. a 20. století na česká území přicházejí ukrajinští vysokoškoláci. Zde nejen studují, ale zakládají také různé spolky a organizace. Vydavatelskou a kulturní činnost vedla po celé 20. století v Čechách ukrajinská inteligence. Dodnes na západní Ukrajině žijí potomci volinských Čechů, kteří v druhé polovině 19. století emigrovali na ukrajinské území, protože je z domovů hnali těžké životní podmínky. Na Volini se zabývali hlavně zemědělstvím, chovem zvířat a různými řemesly. Nejblíž k Ukrajině měli však Čechy po vzniku samostatného československého státu, když se jeho součástí v září 1919 stala dnešní zakarpatská Ukrajina, tehdy podkarpatská Rus, v čele s prezidentem Masarykem. Ukrajinská národnostní menšina je nyní v České republice jednou z nejpočetnějších. Kolem 150 tisíc lidí. Ukrajinci jezdí do Čech za prací, studují na vysokých školách, zakládají rodiny. V ukrajinštině se vydává několik tiskových periodik, v kostelích se slouží bohoslužby pro věřící a funguje kolem 40 ukrajinských organizací, včetně kulturně vzdělávacího centra a sobotní školy. Příroda a turistika. Moderní Ukrajina je skvělou turistickou destinací, okouzlivá s propojením architektonického dědictví a skoro nedotknutelné přírody. Chersonesos na krymském pobřeží, klášterní komplex Kijevo-Pečerská lávra a Zlatá vrata, Chotyňský hrad a starobylá pevnost Kamenec-Podolský, historický Lvov, jedinečná Oděsa nebo multikulturní Užhorod. Ludský a Mukačevský hrad či dřevěná církevní architektura. Je toho hodně co objevovat. Na Ukrajině si můžete odpočinout u moře lyžovat nebo splavovat řeky. A za Karpatské kopce a poloniny se stády ovcí rozhodně přilákají svobodné výletníky a milovníky horské turistiky. Ukrajina je mimořádně krásná a moderní země. Welcome to Ukraine.